Ahoj, já vás vítám u dalšího pokračování z našeho Star Stable příběhu. Dneska to uvádím ze stáje, protože je den po aktulkách, kdy vlastně přišlo tohle krásné přizpůsobení. Ale haha, mám potřebu ukázat moji krásnou stáj. Já si mám takovou strašnou radost, že já to potřebuju vykřičet do světa. Vy, co máte Instagramy, už jste to viděli, ale vy, co Instagram nemáte, tak pane bože, pojďte se na to podívat. Vítejte v mé milované stáji. Miluju jí, úplně nádherná, pane bože. Akorát mě trošku mrzí ještě to, že si nemůžeme nějak jako, nevím, schovat tady ty štafle a tady tu skříň nějak jako trošku změnit, ale no, co se dá dělat. Takže tohle je moje taková vymazlená stáj, mám z ní fakt strašnou radost. Tady to bych jako taky si jako chtěla přeměňovat, ale hele, psali, že ještě stále na tom pracují, takže doufám, že třeba do budoucna. Tady si ještě můžete po dlouhé době podívat na koníky, Gracie baští, Bravestone tady kouká, Popo tamhle, se zase šklebí, tamhle Alfinka vykukuje. Tady za Alfinkou je Desert Eagle a tady vlastně mám už vytrénovanou Archie. A dneska vyrážíme teda tadyhle s Kingdomem. Další novinka, kterou vám tady musím oznámit, je můj první koupený mazlíček. Doteď jsem měla vlastně tu kočičku z bonus shopu a od Bony a sovu od Farah a koupila jsem si červeno-černýho dráčka. Rozhodování nebylo ani moc jako náročný, protože Safi si tohohle toho dráčka na tenhle ten server koupila taky, takže ať máme stejnýho, tak jsem si koupila tohohle. No a teďkon je otázka, kam si koupím kterýho. Ještě chci modrýho, toho 100%. A nevím, jestli si ho mám koupit na Němce nebo na Manuelu a potom ten účet, který mi zbyde, tak tam si koupím zelenýho. Ale na to úplně nespěchám, protože, jak jsem říkala, ty mazlíčci jsou prostě zabugovaní a Star Stable Team jako s tím nic nedělá, takže na to úplně extrémně nepospíchám. No nic, vyrážíme za dobrodružstvím. Dneska mám chuť si udělat nějaký questíky tady na Manoru, takže asi zavítáme za Baronkou. Já si schválně teď vypustím toho dráčka a uvidíme, za jak dlouho se rozhodne, že ho bolí křidílka. Zjistila jsem, že na každém účtě mi to trvá jinak dlouho, takže uvidíme, jak je na tom tento účet. Ona tu má hned 3 questy. Tak, tam mě nešetří. Dobře, pojďme si asi po pořadě, co vy na to. Ještě jedna věc, drahoušku. Vezmi tento dopis se sériovými čísly a vlož ho do schránky, která se nachází hned u vchodu do brány panství. Toto je adresováno mému synovi Aaronovi, který pracuje pro radu Jorviku. Zjistí, jestli se na těchto ropných plošinách děje něco špatného. Mám pocit, že je pan Campbell nezískal legálně. Oh, 140 zkušeností. Takže tady to je ještě to pokračování, když jsme zapisovali ty čísla těch vrtných strojů. Dopis se sériovými čísly byl nyní odeslán a brzy bude v rukou syna baronky Aarona v radě Jorviku. No a rovnou teda se přesuneme, ona tam má časovač nebo reputaci? Se mi tady objevilo. Časovač. OK, takže vrtný skandál bude někdy příště. Ale to nevadí. Máme tady totiž ještě další questy. A vrhneme se na Riding Arenu, protože tam ještě nemám panebože ani závody odemčený. Dobré odpoledne, drahá Máj. Myslíš, že by si mi mohla pomoci s malým úkolem, který sama nezvládám? Můžeš? Ach, jsi opravdový přítel. Víš, dlouho jsem přemýšlela o zorganizování přívěsu pro koně, který by lidi přepravil do Riding Arény pod Vinicí, ale nikdy jsem nenašla způsob, jak to tam dostat. Kopec je příliš strmý na to, aby sjel přívěs dolů a člověk by si myslel, že je možné přijet ze směru od Cape West Fishing Village, ale most, který tam vede, je rozbitý.
Nedávno jsem si trochu popovídala se svým starým přítelem Jacobem Goldspurem a ten mi řekl, že mezi Forgotten Fields a Riding Arenou je brod. To je báječné, odpověděla jsem. A Jacob slíbil, že sem s přívěsem zajede, jakmile bude doručen do Jarlheimu. Před pár dny mi bylo řečeno, že zásilka byla doručena, ale po Jacobovi stále žádná stopa. Zkoušela jsem volat, ale nikdo mi neodpovídá. Myslíš, že bys mohla jet za Jacobem Goldspurem a podívat se, co se stalo? Díky moc, Maj. Je krásné vědět, že mám přítele, jako jsi ty, na kterého se mohu vždy spolehnout. Původně jsem chtěla jet jakoby pěšky, ale pak mi došlo, že když přejedu přes tu medieval arénu, tak se mi zase sprzní ruce, zase budu invalida. Takže jsem nakonec jela přepravákem a vlastně, jak jsem se přepravila pick-upem domů, aby jsem to měla blízko k přepraváku, tak se mi vrátil dráček a když jsem vlastně vylezla z přepraváku, tak jsem si ho zase vyndala, ale už je zase uvnitř, takže já ho vypustím. Počkej, Ježíši. Tak jsem kratén. Proč jsem jela zase na tu oblast? Pane bože. Tak a Jacob nám tady kucká a povídá ahoj Maj a čichá. Asi je nemocnej jako já. No zase kašle a nevím jestli popotahuje nebo... Hádám, že jsi tu kvůli traileru Baronky. Jsem tak plný chřipky, že nemůžu řídit. Posledních pár dní jsem sotva mohl vstát z postele a nemám pocit, že by se to v dohledné době zlepšilo. Požádal jsem ale Jacka o pomoc a on slíbil, že se o to postará. Jestli je Jack tím nejlepším mužem pro tuto práci? Vím, někdy umí být trochu nezodpovědný, ale přísahal, že nebude dělat žádné potíže. Navíc Jack ani neřídí. Najal jsem zkušeného řidiče, aby se o to postaral. Jediné, co musí Jack udělat, je označit místo pro brodění přívěsu mezi Forgotten Fields a Riding Arenou. Čeká dole u přístavu, tak jeď dolů a promluv si s ním. Měj se krásně, Maj, a hodně štěstí. Měj se, Jacobe, uvidíme se zase někdy příště. Už se těším, jak budeme v tomto questě neustále sbírat ty vlaječky, který bude vlastně ten řidič vytrácet z toho vozu. Takže, ale budeme mít přepravák v Riding Areně. Což už je mi v tuto chvíli asi docela i zbytečný, protože už tam mám přepravák v medieval oblasti, takže no nevadí, máme tu Jacka. Ahoj, zrovna jsem se chystal odvést tento starý banger do Riding Areny. Chceš jet také? Můžeme se pokusit překonat rekord v nebezpečné jízdě. Tohle bude tak zábavné. Pojedu rychleji než blesk. Překonám všechny rekordy. Počkat, ty ale nemáš řídit. Má být jako řidič. Řidič? Poslal jsem ho domů. Nemohl jsem nechat někoho jiného dělat něco tak zábavného, jako je tohle. V klidu, mám to. Věř mi, Maj. Věř mi. Dobře, jedu. Uvidíme se v Riding Aréně. No a teď tady máme myšlenku. Pravděpodobně bude nejlepší sledovat Jacka a ujistit se, že se tam bezpečně dostane. No, to bude asi nejlepší, protože úplně Jackovi jako nedůvěřuju. Nevím, čím to je. Možná je to tím, že už jsem tento úkol dělala dvakrát. Ale no, hele, sotva vyjel, pane bože, sotva do toho auta sedla, už to tady všecko tratí. A teďkon, jakože kudy to ten mamlas, pane bože, jel, ty vado, ježiši. Co tu děláš? Ty nemáš GPSku? Ach, to je... Pane bože. Ahoj. Pěkná práce se sbíráním těch vlajek. Zřejmě mají sloužit k označení místa brodění. Musí to být něco s dveřmi přívěsu, když takhle vypadávají.
Zkontroloval jsem, že jsou dveře zavřené, než jsem vyrazil. Nemám čas kontrolovat takové nudné věci. Pokud chceš, aby někdo dohlížel na takové věci, měla by si snajmout profesionála. Drahý, starý táta na to měl myslet, než začal s tímto projektem. Ale to nevadí. Mimochodem, myslím, že na té mapě je něco divného. Tady žádná riding arena není. Aha, teď už to chápu. Měl jsem mapu vzhůru nohama. Ještě, že jsem tak chytrý. Někdo by měl mapové společnosti říct, aby příště tiskla své materiály správně. To je neuvěřitelný člověk, pane bože, to je fakt jako něco... To nevymyslíš. Zkus držet krok, pokud můžeš. Pojedu přes tento starý kopec rychle jako blesk. No a teď tady máme opět myšlenku, že bude pravděpodobně nejlepší, když budeme Jacka opět sledovat, abychom viděli, kde tentokrát skončí. Jsem zvědavá, kudy to tamtudy povede, protože ono to pojede přes ten medieval oblast. A jsem strašně zvědavá, jak na tento quest Star Stable Team myslel. Protože častokrát přijde něco do hry a nedomyslí to. Takže jsem zvědavá. Jestli třeba nebudu mít tyhle ty vlaječky, které tu sbírám někde, já nevím, na místě, kde... nebudu moc jako na ně došáhnout. Uvidíme. Zatím musím dráčka pochválit. Drží mi fakt jako nejdíl. Tohle to, já už bych ho asi stokrát na EEčku bych ho asi jako musela vyndavat. A jsem ho přichválila, šmejda. Fakt jsem to neudělala já, tyjo. Počkat, je tohle opravdu riding arena? Ne? Ta mapa je úplně k ničemu. Já bych řekla, že je k ničemu ten, kdo jako se v ní snaží zorientovat, ale nebudu zlá a nechám si to pro sebe a pro vás. Jak někdo mohl vytvořit tak zbytečné mapy? Budu se místo toho řídit svým vnitřním pocitem. To vždy vyjde nejlépe. Kam bych měl jet, Maj? Ve směru, kterým ukazuješ? Směrem k Forgotten Fields? Dobře, skvělé. V tom případě udělám něco, co jsem chtěl udělat už dlouho. Bude to skvělé. Teď uvidíš něco docela úžasného, Maj. Přeskočím celou mezeru mezi tímto místem a Forgotten Fields. Ježišmarja, mám volat odtahovku nebo jako něco, protože já začínám o tebe mít strach. Jak to myslíš, že si nejsi jistá? Použít most? Jsi tak nudná. Ale jo, ať je to jak chce, babi. Stejně si ale budu muset dupnout. Rychleji než rychlá střela. No, tady úplně nevím, jak bych to přeložila, protože slow coach je člověk, který jako nějaké pomalý nebo vykonává aktivitu pomalu, takže přeložíme to jako uvidíme se kdekoliv, lenochode třeba, dejme tomu. No a opět ta naše myšlenka. Pravděpodobně bude nejlepší, když budeme Jacka sledovat a uvidíme, kde tentokrát skončí. Dupni na to teda! Počkat, tady tudy ne, tady pokud se napletuje achievement, nebo to je jiný kopeček, ne, to až tamhle. Tak nic. A já teď touhle oblastí projedu a zas budu mít ty ruce, jako když držím štít a tu kopí. A budu prostě úplně jako zase postižená. Já nechci. Zase ze mě bude invalida, pane bože, já nechci. Já doufám, že se tomu nějak jako vyhnu. A on zrovna stojí tady, no. Tak počkat. Podívej, příště mi budeš muset dát mnohem jasnější pokyny. Úplně se smílila. Žádná riding arena tu není. Kde to jsem? Jo, nestůj tady tak zahambeně. Asi půjdeme domů, co? Tuhle jízdárnu stejně nikdy nenajdeme. Co? Vidíš ji odtud? Jo, podívej. Ha, úžasný. Skočím s přívěsem přes vodu dovnitř kolem riding arény.
Natáhnu hladký smyk a zastavím ho přímo mezi překážkami, co? Není to dobrý nápad? Ne, teď nemůžu ani poslouchat tvé nudné komentáře. Uvidíme se v jízdárně, babičko. Jo, máme tu opět tu naší myšlenku, že ho budeme pronásledovat, takže jedeme za ním. Jo, člověče, oni na to mysleli, ale oni jdou přímo jako tím středem. Já jsem minule, aniž bych dělala turnaj, projela středem, už jako asi třikrát se mi to stalo. A no, roztáhly se mi ty ručky, jo, takže ono jako nevím, jestli jako ta oblast to dělá, nebo nevím, čím jako to je, ale hele, pojďme to tady rychle proběhnout, protože bych fakt nerada potom do konce videa byla invalida. Hele, dobrý, asi OK, ty jo, nevím. Buď to opravili, aniž by mi vyskočil jakoby update opravnej, nebo nevím, nebo mám nějaký štěstí dneska výjimečně. Tak, tady ještě utrhnu kytky. Co to je? Celá hromada vody a žádná rampa, se kterou by se dalo přejet. Jak se máš dostat přes tuhle vodu? Jo, tohle musí být to místo, o kterém táta mluvil. Zamumlal o jakémsi brodícím místě, které bych měl použít, ale neznělo to tak důležitě. Tak jsem si nastavil hlasitost na svém J-podu, abych ho nemusel poslouchat. Ale poslouchej, vezmi ty vlajky z přívěsu a označ místo brodění, abych mohl dojet do riding arény. Vážně začínám být opravdu znuděný s tou starou hromadou harampádí. Neměli bychom se prostě vrátit do Jarlheimu a místo toho hrát videohry? Ne? Dobrá tady, ale je to poslední věc, kterou s tímhle přívěsem dělám. Pak je to na tobě. Musím se postarat o super důležité věci pro starostu. Dobře, takže tady teďkon nevím, jestli můžu... A jo, můžu. Zapíchnem to tam hezky zase... A už, dobrý. Pane bože, nevím z jakého důvodu... jsem nemohla se hnout... A jdeme mu to oznámit. Nyní je zde několik vlajek, které ukazují, kde můžeš přes vodu přejít. Musím říct, že masivní rampa, přes kterou by se dalo skákat, by byla mnohem lepší. Možná bych měl místo toho jednu postavit. Jsem starosta. Ha! Překonám světový rekord v super rychlosti. Uvidíme se v jezdecké aréně. Ty šneku. Hele, už by měl být na místě, takže já si tady utrhnu mech. Boom! Přívěs doručen. Pěkné, tahle práce už byla opravdu nudná. Teď se vracím domů do Jarlheimu Mai. Tuny mega důležitých věcí k vyřízení. Chci se vrátit a hrát se mnou videohry? Ne? Dobře. Takže už jsme s těmi přívěsy skončili, že? Řekni té staré baronce, že přívěs už je na místě. Měla by být spokojená. Myslím, že si to můžeš vyzkoušet a zjistit, jestli funguje, až se vrátíš. Pozdravuji ode mě Jacka Goldspura, toho nejmrzutějšího starostu všech dob. Teď se vracím do Jarlheimu. Uvidíme se, Maj. Dostaneme otazník. Díky. Tak a teďkon teda vyzkoušíme ten přívěs, jo? Jak nám řekl, jsem opravdu lenivý prase, jsem si toho vědoma. Ale hele, on říkal, ať si ho vyzkouším, jo? Takže jako na to nemůžete odmítnout. No nádhera, krásně funguje. Akorát mi zase zalezl dráček. I když vlastně on ne, on už byl schovaný, kecem. Výborně, přívěs funguje. Promluvíme si s baronkou. Dobré odpoledne, drahá Maj. Je přívěs na místě? Úžasné. Doufám, že nebyl problém. Všichni jezdci zde v Silverglade to velmi ocení. Tím si jsem jistá. Doufám, že jako poděkování za tvoji pomoc přijmeš tento malý dárek. Ještě jednou mnohokrát děkujeme za tvoji pomoc. Uvidíme se příště, drahá Maj.
Tak, něco jsme dostali. Dostali jsme to 500 šilingů. Pane bože, baba se předala. Dostali jsme kaťata. 2-1-2, to je bída. Takže já je prodám a k 500 dostaneme ještě 602, což je moc pěkná sumička, musím říct. Dneska jsme toho popravdě moc nestihli, v podstatě jenom dva úkoly. Ale videjko už mám teďkon strašně dlouhý a navíc jsem nachcípaná, což asi možná slyšíte z toho hlasu. Já se snažím jako tady v pozadí hodně smrkat, aby se mi nehromadil ten nos, protože jinak bych vám tady mluvila tenhle tím tónem. Takže se snažím, ale je to strašně vysilující. Hlavně jsem ještě před chvilkou čistila kompletně morčata a já vždycky, když jsem nemocná, a tím, že mám astma, tak se strašně rychle zadechám a unavím u úplně malinkatý, tětěný aktivitky, takže doufám, že se z toho brzo dostanu, abych mohla zase normálně fungovat. Já moc krát děkuju za zhlédnutí, doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, mějte se krásně, ahoj!